Vidíte? Spojil jsem listy s větičkama docela dobré. Já si myslím, že to je dobrý biznis, který máme. A 32 jablek jsem si natrhal, no. Měl jsem dobrý počítač. Hele, tu jsou nějaké obří ještěrky, víte to? Víte to jako já? A to končilo asi docela v pohodě, ne? Dívej, a to vypadá, jako by to měla i zuby. Tam jsou nějaké věci tady na zemi. Tož to si vezmu. Hele, co to tu je? Tady něco asi musel umřít. Tady je nějaký koala mech a fresh, nějaké jídlo tady prostě je úplně. Tak to jo, a co to je za ještěrku? No já nevím, ale co z toho bojím, tak radši to pojedu někam dál, ty vado, nebo... Myslíte si, že to ubližuje, nebo ne? Schválně, já to musím zjistit, jako... Dívejte, kolik mám tady různých těch kostí, ne, úplně... Počkejte, já to fláknu, jestli to bude živé. Ježišmarja! Jeda! Co to je, nezničí mi očku? Co, já jsem to prašil do oka. A ono to tady, se to docela naštvalo. Tak počkejte, já se jdu do očky a rychle to co do dědu radši. A on mi rozbil očku, ne! Tak moment, já se ponořím tady do vody, víte jak, a teďka bychom měli radši od toho potvory dál. Ježíš, co to je? On mi to chce snad sníst, nebo co? Jejda, což mě taky opravdu konuba, a to je to samé, že? Ježíš, to jsou potvory. A počkej, co tam bylo? Že by tam bylo zácné uhlí? Já se to musím prozkoumat, ale co se tady bojím. Ježíš, to jsou obrovský tvorové tady tohle. Co to je tady tohle? Také obří ještěrky. Kdo tohle má znamenat, ne? Mám, že mám neblokat. Dívejte, kolik tady mám prostě nějakých kostí a nesmyslů u sebe. Vidíte to? Můžu to dát na hlavu? Ježíš, to nemůžu dát ani na hlavu, tak do ruky si to dám, ne? Dívejte, vidíte? Tak a mám kost v ruce. Ha, teď se nebude pravý náčelník kmene. No, teďka moje už nebude utíkat přede mnou, že? Když řeknu, že jsem to. Hele, to jsou nějaké divné znaky. To tady vyrojil nějaký ten, ale já to fakt nic nevidím, já potřebuju. Je uhlí, fakt je tu zase uhlí. Tak to jo, tak já ho tady vytěžím. Nasadíme ho na tyč. A máme, počkejte, kosti dáme pryč. A dívejte, máme světlo, já jsem fakt dobrý. Já tady osvětlím, nebych tady viděl, co tady vůbec je. Protože já to furt nějak nechápu. A hele, tady jsou nějaké divné, nějaké zářivé bloky. To září jak ten zářící kotouč na obloze. Tady tyhle bloky, že? Jsou takové. A tady jenom má nějaká speciální hlína. Asi tam to je z kosti, nebo já nevím, co to má znamenat. Ale to je také divné, že tady je nějaký otázník u toho. Ukáž, to je? Slenderman? A! Ježišmarja, co to je? Pomoc, nějaké blechy tady po mě jdou. Ježišmarja, to je strašná jeskyně. Že já ti tady fláknu. Tady tímhle dřevákem. A! Ježišmarja, blechy, pitome, nechte mě být, ty vado. Protože tak vyplašená ta jeskyně, to si děláte srandu ze mě, ne? Ježíš Maria, ty vado, já ti tež praštím blecho pitoma, na mě si nebudeš nic dovolovat, kurňa, to, že tu nemám u sebe oheň, neznamená, že jsem nějaký slabý nebo tak, ježkový oči, normálně, co tady zkoušíte na mě, vy blechy vyblešené, já vás tady ještě nepohytuje, to je nějaká obrovská blecha, nebo co to je, to vypadá nějaký ten člověk trošku, ale takový nějaký to, divný člověk, no, nevím, co se to mám myslet, dám si hezký jablíčko, snad v klidu. A co to jo je za velké tvory? To je nějaký další ještě velký. No nechápu, kde jsem se to tak objevil. A němu taky bude vadit, že ho praští, nebo tak? Halo? Jejda! To mě úplně, to mě odhodilo casem, ješkoj oči. Tak to jo, tak to je jináčí damáč, tyjo. No, tak to vůbec nevím, jak tohle budu dělat tady. Jo, počkat, co tam teda vlastně je vevnitř? Já jsem tam nějakou tu kostku nakutl? Z toho vlečely nějaké blechy, tak snad to tady není šlo zablešené, zkusím ještě jednu, jestli tady byl blechy, tak jdu někam, to nejde, co, mi to nešlo nějak rozbít, co, co to má být, pane, to je nějaký jiný nepřátelský kmen, no tak to ne, co tady tohle, to tady nic není, nebo, kde tady, Druhý den. Ježkový oči, tyjo, já mu dneska teda méně štěstí, jak rozumu, a kam čumíš ty, co, chytáš blechy, nebo co? Jejda, to je strašně tady tohle, nějaký ten prvěk tady to, hej, já vůbec nevím, co se toho myslet, tady jsou prostě nějaké opravitelské obudy, koza, to je to nejděsivější ze všeho, tyjo, no, a ty jsi mě zabil, co, ty žebrák, hele, tu je nejdeš nějaký dinosaur, že, tomu se říká dinosaur, už vím, hele, ty pitomá hrou do slizu, vypadni pryč, hele, jo, a tu jsou dvě, oni už tu jsou dvě, to jak, jako dokázali, no, počkejte, já si vezmu tady tu ločku. Trošku couvám, zpátečku dávám, Ježišmarja, co to je za hroudy slizu, co to můžete dovolat, že tam v té jeskyni, tam je ještě víc to uhlí, to bych chtěl, ježišmarja, koza, pomoc, a to je strašně obří tady,
nějaký ještě raný na hlavu nevidím. Nechápete to? Co tu je? Ukážte, já se na to jdu podívat. Ublíží mi nebo mi nechá žít? Aha, tyjo, a to je strašná hrouda toho masa. Vy prosím, co tam? Já ale jich tam porozám, se posouvá. Já ho vytlačím skvělně do vody. Tak, za nohu. Tak, úplně ho posuneme, ne? Protože se mi myslí, že velký, už to půjde do vody teda. Prostě posunu ho do nohy. Teď jsem polehta na tamte noze. Tak, dívejte se na to, jo? Já vám ukážu, jak vypadá voda, ne? Jo, to bude ještě sranda tady. Tak, pojď do vody, ty potvoráku, jakýsi obrovitánsky. Jejda Maria, už se blíží noc a já nemám ještě ani pořádné ubydlí. Tak já se asi zabydlím tam v té jeskyni, jestli se sama dostanu nějak ten hnusný slíz. Však toho se neudělá ani šampon, ne? Ještě šampon, víte co je šampon, ne? Já nevím, jestli ve vaší době existuje, ale v mojí době to používáme, abychom si vydrbali chlupy. Jo, hlavně v podpoží a tak různě, no. Já nevím, jestli se to třeba, jak to bude fungovat jindy, ale jako my to tak používáme. A nebo se s tím jako to drbeme na zádech, ale jako nevím, no. Haha, je ve vodě, ale je to tma jak pitlí, já se bojím normálně. Tak já se vrátím do té jeskyně, protože to nic nevidím. Ježkový oči, normálně, to snad není možné tady tohle. Já musím tady, víte, tady mám hezké světlo. A v jeskyni se bude dobře bývat. Tak nějakou tu hlídnu si ještě odtěžím. A uděláme si tady nějakou... Další den. Ježiš Maria, musíme ten šlíz furt tak nějak kutat. Já tam musím tady nějak projet. A vzít si tam tu jeskyni, hele. Teď ten šlíz mi tady co zavazí. A zářící kotoužení na nebi, tak já jako asi mám horší podmínky teďka, no. A jo, pitomý šlizu. Tady jsou moje věci, tak to jo, a je tu i to světlo. Jak to, že nejsi toho zářícího kotouče, já to nějak nechápu, ale víte, co je hlavní? Hlavní je to, že tady ten šliz teďka nepůjde, takže musíme se zabezpečit. Jejda Maria, ty potvoráku jeden, co si o sobě myslíš? Já tě ještě jdu se bojím víc jak vás, ty vado, kolik vás tu je, ježkovi oči, chcete to, kostí, nebo já nevím, tady máte kost, dejte mi pokoj, žmr, jestli máte hlad, to jsou strašné potvory tady tohle, ani kostí to nežere, vy potvory, tak co chcete, ty vado, to je strašné, já se tady musím zabarikádovat, nebo mě tady ti výkostěnci ještě přijdou tého ukrás, já nevím, moje uhlí, nebo něco takového, nebo já nevím, co tu chtějí vůbec, ale to jsou šílené věci tohle úplně. No, tak na to zaděláme. Doufáme, že máme chvilku klid, no. Tak co to je? Tady se objevilo nějaká nádoba? Nějaký rendlík, nebo co to je? Já vůbec nevím, co tohle má znamenat, jako. A co mi tady spadlo, nějaké zrnko? No, já jsem to kusl. Fuj, to je hnusné. Ble, to má se to vylámal zuby. Tak to je asi nějaké vzácné, že to nejde. No, hodím to tam. Co se tu stalo? Už se tu něco objevilo, tak to nevím teda. Čtvrtý den. Co tady objevil voheň? Tak to je jináčí náčer teda, to je drsné. A to je nějaký bílej zářící kotouč. Tak to potom jo. Takhle se nějak vyčarová oheň, jo? Tož to jsem nevěděl teda, nevěděl jsem to. Takže tady v těchto zemínách se ukrývají nějaké vzácné věci, třeba i uhlí a tak jo, tyjo. Jeb, co znamená jeb? A co tady tohle? Já jsem slyšel, jak to na mě dělá nějaké zvuky, to na mě, že a pak najednou se to rozlobilo. A že já jsem to nic neudělal, hele. Mystery Potion, co to je? Tady prosím tě, ty nějaký divný tvorec, co měníš barvu, ty jsi chameleon, že? A tady tohle? Jejda Maria, co to je za zelenáče? Jejda Maria, co to má? On nějak hodně svítí, to se nemyslí vážně, ne? Tak počkejte tady. Co to je? Tady tohle. To je nějaký křemen, nebo nějaké uhlí, nebo uhlí tu nemám, asi nějaký bordel, no je to jasné. Co je? Tady máme nějaké mazanice, normálně na ovčí kůži to je namalované, tak to je drsné, to je lepší jak naše rypaní do skal, tyjo, tak to jo potom. A co tady tohle teda? Vypadni z moje jeskyně, to je můj barák, ne kurňa, co se sobě myslíš, no pojď, já ti tady za tuhle týž na provázku vytáhám ven, jako pořádně, já ti dám tady, že nebudeš mi tady. Mám baráku přece, to je normální, jsem tě nepozval do svoje jeskyně. Postav si svoji a neotravuj, jo, ty nějakej šalamouna nebo co to je. Strašné tady to, zelená barva. Umíš se ty prostě zelené, jako to jsem si vážně tady to, ne? No, dobrý no, fajn, tak a my můžeme pokračovat tady v naší tady, ježmarja, co to je? To pálí, to...
every present. It's caught in the crossfire.